Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Srdečně zdravím rybky, zrozence od 9. března do 17. dubna. A pojďme se tedy spolu podívat na to, co vás čeká v období května. A já se tady budu ještě chvilinku míchat karty. No, uvidíme. Hmm.
Tohle je ale hodně zajímavé. Tyto dvě karty nad sebou. Protože to, co na nich tady vidíme, je... Pan Rohlíček nám padá vesmírem a vlastně padá kolem souhvězdí Veselce. Skrz Veselce ale vidíme do jiné galaxie, do jiné dimenze. A tady máme pohled z protistrany. My vidíme z jiné dimenze toho pana Rohlíčka. On nám vlastně takhle vpadnul a my se koukáme skrz naskrz těmi dimenzemi. Skoro mi chodí říct, že na ryby tady má zřejmě velký dopad ten fotografický záznam černé díry. Tohle to skoro vypadá, jako když pan Rohlíček se propadl za horizont událostí. A přitom to bylo jeho rozhodnutí, jeho svobodná volba. On tam neletí, jakože bezprizorně. On tam prostě letí, protože se rozhodl, že tam poletí. A zajímavé je, že tomu ale nerozumí. On jako nerozumí tomu, čemu se blíží a co ho vlastně čeká. I když je to jeho rozhodnutí. Jo, můžeme si to představit, že se rozhodnete, já nevím, navštívit Egypt, ale nebudete o něm vůbec nic vědět. A budete si dělat jenom představy. Je to jako ten druh energie, že vy nejste vědci, kteří se vydali na cestu. Vy jste nějaký dobrodruzi, který tomu nemusí rozumět tomu, jestli nemusí rozumět cizí řeči, nemusí rozumět tomu, jaké jsou tam zvyklosti, nemusí chápat politické souvislosti, nemusí mít žádné významné vhledy, může být někdy rozjařený, někdy rozčílený, někdy rozmrzelý. Jo, je tady vidět taková jako... Já nevím, jak to vlastně pomenovat. To není důvěra, to je vlastně, že jsem pod vlivem osudu, který mě někam šoupe, já tomu rozumět nemusím, ale můžu být naprosto v souladu s tím, že se to tak děje. Jako je to teda zajímavý. Pak jsou tady takový dva kamarádi. Jeden, který se vlastně ode mě odchyluje. Možná cítí, že už je to na čase. A druhý, kterého to ke mně vlastně přitahuje. Tady nám odchází žena z nějakého vztahu a tady přichází nějaký partner. Přichází k tomu muži, který zůstává sám a zároveň se dá i říct, že to je obecný výklad, přichází k té ženě, která odchází ze vztahu. Je tady významné to, jaká zranění kdo utrpí. My vidíme na pravé paži Veselce, nebo na pravém rameni, spíš takhle, dvě zranění. Můžeme si představit, že jsou to bodná zranění. Představují to ty dvě fialové skvrny. To znamená, zranění, která utržím, mají svůj duchovní význam nebo duchovní příčinu. Takže tady může dojít i k tomu, že někomu se rozkryje duchovní příčina určitých věcí.
A nebo tu někdo má pátrat po duchovní příčině těch zranění. Trošku mi to připomíná vědomé zranění, že někdo koná zranění, aby se něco vyléčilo. Já si to teď přesně nepamatuju. Já se tady mrknu, jestli to nemám náhodou. Jako zranění posvátným kopím. Je to v tarotu svatého grálu, ale asi by to bylo v kopích teda. Osmička kopí. Rytíř klečí pod vysokým stromem uprostřed temného lesa. Je slabý, protože přišel o spoustu krve a ztratil i cestu. Mezi stromy k němu přichází postava Melchizedeka. V rukou mu svítí posvátné kopí s nezakrtým vrcholkem. Chystá se ho vložit do rány, již nyní rytíř má. Mystérium zranění, a to je ten výraz. Mystérium zranění rytíře dezorientovalo. Bloudí v temném lese, kde se odehrálo mnoho grálských dobrodružství, ale už si není jist cestou. Rána je trvalou připomínkou toho, že nepoložil onu tak velice důležitou otázku a trápí ho pochyby a nejistota. Přesto však v těžké chvíli přichází pomoc v podobě dávného kněze a krále Melchizedeka, který se objevuje a na páté kartě Velkých arkán, tady máme 12. Stejně jako se rytíři dostala pomoci od preceptora kamenů a mečů, dostává se mu ji teď od vynikajících archetypálních bytostí příběhu grálu. Nejprve od Sofie Šekiny a nyní od kněze. Jehož akt obětování chleba a vína předznamenal budoucí mystérium Eucharistie. Teď přináší rytíři úlevu, protože třímá posvátné kopí, aby jim vyléčil ránu, kterou má rytíř od té doby, co odešel z hradu grálu. Takovéto posvátné rány může uzdravit pouze zbraň, jež je způsobila. Stejně jako Galahad nebo jeden z dalších úspěšných hledačů v legendách o grálu vyléčí raněného krále tak, že vnoří hrot kopí do rány, tak i nyní Melchizedek provádí totéž v případě templářského rytíře. Ještě si přečteme význam. Tato karta značí pokrok, štěstí a obnovení ducha i majetku. Pouť pokračuje ve stavu stále rostoucího klidu a míru. Po těžkých chvílích následují šťastné časy a bolest z odloučení nahradilo setkání opravdových duší, což je to, co jsem tadyhle viděl v těch kartách. Hledači přichází velká láska, která může být jak emocionální, tak duchovní. Hledač nachází v temnotě světlo a nyní je opojen energií, která mu byla vlita do žil. Komunikace je dobrá a cesta vpřed je zřetelná. Hledač je uzdraven. Takže tak k té duchovní ráně, která je zmíněna téhle z té kartě. Takže ano, je to u vás o... Jak jsme si tam přečetli, vnoření toho kopí do té rány. Něco se musí stát znovu, vlastně, aby se to doléčilo, vyléčilo. Tím se něco zakončí. Konec konců ten svět uprostřed představuje úplný konec, završení. A já to cítím, jako když všechny tyto karty ten svět víceméně pohltí. Jako kdyby to byla právě ta černá díra, která stáhne všechno za horizont událostí. Takže otázka je, co je na druhé straně. Ale to se vám už zobrazí v květnu, takže vydržte. No já se budu těšit příště. Pa, pa.